Týden vědy a techniky. Největší vědecký festival v České republice. Přednášky, dny otevřených dveří, výstavy, vědecké kavárny, promítání filmů, exkurze, technické vynálezy. Již v listopadu. Týden vědy a techniky. Takže dobrý den, já bych vám chtěl úvodem poděkovat, že jste i v takový pěkný podzimní den přišli na tuto přednášku. Doufám, že vás nebudu moc nudit. Děkuji za představení, já se jmenuji Jan Blahut, pracuji na Ústavu struktury a mechaniky Hornin akademie věd v oddělení inženýrské geologie a v rámci teda naší pracovní náplně a zaměření našeho oddělení se zabýváme geologickými nebo lépe řečeno geodynamickými procesy, které mohou nějak nebezpečně ovlivnit člověka a společnost. Přímo na oddělení se zabýváme hlavně svahovými deformacemi, sesuvy, skalním řícením a podobně, ale já jsem do té přednášky i dal i takové ty známější procesy, jako jsou zemětřesení, tsunami, případně nějaké výbuchy sopek, protože to patří vlastně do toho většího balíku těch geodynamických ohrožení. Úvodem teda trocha teorie, musím vám s tím trošku otrávit na začátku, než přejdeme k nějakým konkrétním příkladům, protože tady v tom názvosloví a v používání těch správných termínů zejména novináři dělají velké zmatky v touze za nějakou senzací a zvýšení prodeje novin. Takže já zahájím vlastně, co to je ta geodynamika, je to vědní obor, v takovém nebo nauka v rámci věd o zemi, která se zabývá dynamikou země, procesy, které probíhají uvnitř země a jejich projevy na zemském povrchu. To jsou třeba tektonické pohyby, orogeneze, vznik pohoří, vulkanismus nebo ty zmíněné svahové pohyby. Leží to někde na pomezí geofyziky, geologie, geodézie, geomorfologie. Určitě víte, že země se vlastně skládá z nějakých takových slupek z jádra, pláště a zemské kůry a nás v podstatě zajímají hlavně ty procesy, které probíhají jenom té zemské kůře, které jsou způsobeny tím pohybem zemských desek po té polotekuté astenosféře. Tolik tedy k geodynamice. Ještě tady mám pěkný obrázek z NASA, který ukazuje vlastně rozdělení zemské kůry na zemské desky. O tom si pak budeme blíže povídat u toho zemětřesení. Vidíte ty červené čáry, to jsou ty hlavní zemské desky. A ty červené tečky, to jsou centra vulkanismu. O tom taky ještě pohovořím potom samozřejmě dál. Další součást toho názvu té přednášky je ohrožení. To ohrožení je vlastně nějaký přírodní proces, který může nějak negativně působit na lidi, na společnost, na životní prostředí. Co se týče nějakého matematického vyjádření nebo kvantifikace toho ohrožení, tak se používá, že to je časová a prostorová pravděpodobnost, že určitý ten negativní jev nastane na určitém místě v určitou dobu. Platí proto takzvané magnitude frequency relationship, ty velké. Zase to znamená, že ty velké ohrožení, ty procesy, které mají největší sílu, těch je nejméně a potom těch menších, slabších, u nich roste vlastně jejich množství. Čili máme, to pak ukážu i dál, máme velké množství slabých zemětřesení třeba jako příkladu a máme jenom třeba průměrně jedno silné, velmi silné zemětřesení za rok. Další součást toho názvu, ty rizika, tak to riziko, to je asi nejčastěji špatně užívaný pojem, protože čeština toto slovo používá pro nějakou pravděpodobnost nějakých, směšuje to s pravděpodobností. Ale to riziko je vlastně pravděpodobnost nějakých nepříznivých vlivů. Tady máte na ukázku přímo jak nějaké to ohrožení, ten sesuv působí na ty domy. Tady okolo ty domy jsou také
v rizikové oblasti. Je to vlastně, bych měl říct, že to riziko je hypotetický pojem, není to nějaká reálná věc, která by se dala vzít. Je to prostě pravděpodobnost nepříznivých vlivů. No a potom v případě, že ty nepříznivé vlivy se stanou reálnými, tak dochází k nějakému neštěstí, pohromě, katastrofě. To je vlastně negativní, nějaká extrémní negativní událost, která ovlivňuje lidi, lidskou společnost nebo případně životní prostředí. A pro tu katastrofu je charakteristické to, že ta společnost, která je tím zasažena, si nedokáže pomoci sama. Potřebuje nějakou podporu zvenčí, aby vlastně dokázala s tou katastrofou nějak se vyrovnat. To neštěstí se většinou používá pro nějaký jako slabší katastrofu, kdy vlastně někdy ty lidé si dokážou pomoci sami. Tady opět na ukázku, tady teda vpravo je to nějaká fotomontáž, ale to není teďka z toho hurikánu, co byl v New Yorku, ale tady to je třeba výbuch podmořské sopky v Indonésii, tady to je nějakého zemětřesení na Haiti, tuším. Tak. Jinak ještě jsem zapomněl říct na začátku, kdybyste měli jakékoliv dotazy, můžete i v průběhu přednášky se ptát, pokud by bylo něco nejasné, tak abych to když tak osvětlil hned a nemuseli jste čekat až na konec. Tady jsou vlastně znázorněny ty vztahy mezi tím ohrožením, to je ten hazard, a nějakou lidskou, který je podmíněn nějakým tím procesem přírodním, a nějakou lidskou společností, to je elements at risk, to jsou takzvané ohrožené objekty nebo prvky, a průnikem právě nějaké té lidské činnosti s tím přírodním procesem dochází k možnosti vzniku toho rizika. Existuje mnoho přístupů, geotechnici používají například takovéhle rovnice. Tím vás nebudu nějak moc zatěžovat, spíše jsem chtěl tím ukázat vlastně, poukázat na to, že výzkum těch rizikových, nebo toho rizika je takovou multidisciplinární záležitostí z toho důvodu, že my potřebujeme přírodovědce na to, aby nějakým způsobem charakterizovali ten přírodní proces. Potřebujeme techniky případně, aby nám pomohly, a potřebujeme zároveň i sociální vědce, kteří vlastně mají znalosti o té společnosti. Protože všechny tyto součásti vlastně tvoří to riziko a ten potenciál pro nějakou tu katastrofu. Když se koukneme na největší přírodní katastrofy na světě, co jsou zdokumentované, tady jsou seřazené podle počtu obětí, tak vede teda Čína hlavně a Sovětský svaz. A jsou to takové ty katastrofy, které nejsou teda úplně geologicky podmíněné, jsou to povodně, sucha, epidemie. Když si vezmeme jenom nějaké ty geologické, geodynamické katastrofy, tak převažují samozřejmě sesuvy, teda, pardon, zemětřesení. Sesuv tady máme jenom jeden a to je ještě taková událost v tom 18. století v Číně, kdy vlastně došlo k zahrazení řeky sesuvem. Utvořilo se tam jezero, to se provalilo a pak vlastně ta následná povodeň způsobila okolo, odhadem samozřejmě, 100 000 obětí. Tady mám nějaké trendy u přírodních katastrof. Nelekejte se, že to má nějakou stoupající tendenci, ono teda mírně má, ale je to způsobeno tím, že do té druhé světové války zhruba byla daleko menší informovanost celosvětové mezi lidmi, takže samozřejmě ke katastrofám docházelo, ale nevědělo se o nich vlastně. Případně, no, to pak ukážu ještě dál, ale tady máme takové nějaké nárůsty a to jsou právě data, kdy bylo započato s nějakým shromažďováním, k systematickým shromažďováním těch údajů o těch katastrofách, takže tam pak docházelo k nárůstu v té databázi. Když se koukneme na různé události, tak tady je zrovna porovnání počtu katastrof nebo neštěstí z různých procesů, z různých ohrožení. Vidíte, že ty povodně a tropické cyklony, tady hurikány, tak ty mají relativně nějaký trošku stoupající trend. To by mohlo souviset s tou
uvažovanou klimatickou nebo s tou klimatickou změnou, ale oproti tomu zemětřesení, ty vlastně se drží na nějaké stejné úrovni, ten jejich počet se nezvyšuje. Co se ale zvyšuje, jsou vlastně ztráty nebo ty oběti, nebo široce řečeno ztráty z těch zemětřesení. Tady máme takový graf od zajišťovny, to je pojišťovna pojišťovinu, které se každá pojišťovna pojišťuje proti, aby byla krytá vlastně, kdyby musela vyplácet nějaké velké částky pro ty lidi, které jsou u ní zase pojištěny. Tak tohle je velká německá zajišťovna Munich Re, ta shromažďuje data o těch velkých katastrofách, o těch škodách z nich, tak ty vidíte, že stále rostou. To je věc, která je v podstatě přijímána bez nějakých diskuze. Je to z toho důvodu, že společnost je průměrně daleko bohatší, daleko informovanější a zároveň se teda i pojišťuje, takže ty ztráty potom narůstají. Jsou různé typy těch následků z těch katastrof. Tady máme takovou tabulku, kde se dělit na nepřímé následky a přímé následky, to je ta levá část. A ty následky můžou být buď jako ztráty, anebo i nějaké zisky. Když si to vezmeme zleva nahoře, tak samozřejmě to, co nás asi napadne nejdříve, tak při nějaké přímé ztráty znamená nějaké přímé fyzické poškození nějakých třeba domů nebo ztráty na životech. Oproti tomu ty nepřímé, tak to jsou dnes dost často akcentované vlastně nepřímé ekonomické škody, to je ztráta třeba nějaké produkce a na to navázané další vlastně kroky v nějakém obchodním řetězci. Může to být jako příklad sloužit teďka, vlastně bylo, myslím, že bylo nějaké povodně v Thajsku v loňském roce a raketově asi dvojnásobně stouply ceny harddisku. A je to z toho důvodu, že v podstatě asi přes 90% všech harddisků se dělá v jedné továrně v Thajsku a ta továrna byla zavřená díky té povodni, takže ty ceny hrozně rychle stouply. Teď už to došlo zase dolů. No a pak jsou i nějaké, dalo by se říct, zisky z těch katastrof. Buď to jsou ve formě nějakých dotací, nějaké podpory na rekonstrukci. To samozřejmě je velice důležité, ale zároveň občas problematické to zajistit, aby to byly, ty peníze byly vynaloženy správně. Dobrým příkladem tady v tom směru je třeba Itálie, kde došlo nebo dochází běžně k zemětřesením, ale třeba v 70. letech tam došlo k zemětřesení ve Friulsku na severu Itálie. Měli tam velké dotační vlastně programy a díky tomu se nám podařilo zrekonstruovat tu infrastrukturu a vlastně i domy lidem. Nepoznali byste, že tam to zemětřesení bylo. Asi o 10 let později, myslím, v 80. letech bylo zemětřesení v Kalábrii, prostě na jihu Itálie, v Kampánii nebo v Kalábrii. Natekly tam obrovské peníze a když tam přijdete teď, tak tam najdete i třeba pobořené domy. Nic moc se nezměnilo, je to proto, že tam prostě ta lokální vláda je naprosto neschopná, ty peníze se rozkradou, protože nějakých 90% veškerého biznisu tam ovládá mafie. No, tak na tohle třeba dbát pozor. A pak můžou být nějaké i nepřímé zisky nebo nějaké výhody z těch katastrof. To je třeba u vulkánů, je to zvýšení turistického potenciálu. Lidi, když třeba slyší o tom, že soptí sopka, někteří teda, tak by to rádi viděli. Nebo pokud dojde třeba k nějakému kolapsu hory, tak potom ta krajina vypadá zajímavěji, divočej, takže to zase nabudí turisty, kteří by mohli se přijet podívat na to. Když se koukneme na, tohle jsou celkové počty přírodních katastrof podle zemí. Tady asi nemá cenu to nějak moc pitvat, je to hlavně funkce prostě velikosti té země. Ty katastrofy sice, nebo ty procesy nejsou rozmístěny rovnoměrně na zemi, ale čím větší je ta země, tím větší je šance, že tam tedy k nějakým neštěstím dojde.
Když si vezmete tu rizikovost, jsem říkal, že to je ta pravděpodobnost nějakých neblavých následků, tak tady je srovnání vlastně různých procesů, různých jevů, podle toho, jestli jsou přirozeného původu nebo člověkem stvořené, jak jsou intenzivní, to znamená, že tady jsou velice intenzivní, velice silné, tady už je to v podstatě částečně jakoby dobrovolné, a to vlastně souvisí tady s tím, že takový čistě přirozený proces, nějaký dopad asteroidu, nějaké velké zemětřesení, je to proces nedobrovolný, který si lidi nemůžou vlastně vybrat, jestli ho podstoupí nebo ne, na rozdíl třeba od dopravní nehody, protože každý člověk, který jede autem, podstupuje to riziko toho, že se třeba vybourá. Tak tady je srovnání ty geodynamické procesy nebezpečné, ty sesuvy, vulkanické erupce, tsunami, zemětřesení patří spíše k těm nedobrovolným přírodním jevům. Při porovnání těchto přírodních neštěstí nebo toho rizika, že si nás postihne nějaké neštěstí, tak tady je tabulka dělaná ve Spojených státech a tady máte vlastně na té vertikální ose nějakou pravděpodobnost obětí a tady máte nějaké benefity, nějaké výhody, které vlastně převažují, třeba mohou převážet nad tím rizikem. Vidíte, že průměrně, oni to počítají, že asi průměrný Američan má takovéto riziko toho, že umře na prostě nějakou nemoc. Podobné riziko je pro letecké neštěstí a pro nehody automobilů. Oproti tomu to riziko, že vás postihne nějaká přírodní katastrofa, je daleko menší. Je to řádově o nějakých 5 řádů méně. A to je tedy pro Spojené státy. U nás je to možná ještě daleko méně, když tedy nepočítáme třeba povodně a nebydlíme zrovna u řeky. Když se srovnají různé země, tady máte vyvinuté země, tady máte méně vyvinuté země, nebo země třetího světa, tak ta vlastně schopnost vyrovnat se s nějakou katastrofou je vlastně odrazem zranitelnosti té společnosti. Ty vyvinuté země, které mají populaci řádově v milionech, mají populaci stabilní, mají poměrně bohaté obyvatelstvo, mají dostatek zdrojů, tak tam ta zranitelnost těch lidí je velice nízká oproti zemím, které mají, které jsou rozvojové a ty lidi v podstatě nemají na vybranou, jsou velice chudí, ta země nemá kapacity na to, aby se nějakým způsobem vyrovnala s nějakými nebezpečnými katastrofami. Takovým příkladem může sloužit třeba zemětřesení. Teďka to nedávné, co bylo na Haiti, tam vlastně došlo k obětem 10 000 lidí tam zemřelo a ta země naprosto skolabovala, jestli teda vůbec nějak fungovala předtím. Oproti tomu daleko silnější zemětřesení, které bylo o pár let dříve v Chile, mělo asi 30 obětí. A je to proto, že ta země prostě počítá s eventualitami, má dostatečné kapacity se vyrovnat s nějakými těmi katastrofami. Proto, aby se člověk vlastně vyrovnal s těmi katastrofami, tak dochází k tomu, že se snaží lidé řídit ta rizika. To řízení rizik přišlo vlastně z technických věd. Je to vlastně nějaký přístup k tomu riziku, k té pravděpodobnosti, aby se nějakým způsobem to zjistilo, co hrozí, jak je to riziko velké, a pak se vlastně porovnávají nějaké možnosti, a to riziko se snaží ty lidé upravit. Původní, tady ten oranžový rámeček, to je analýza rizika, tam vlastně dochází k tomu, že my si identifikujeme nějaký problém, nějakou třeba svahovou deformaci, sesuv, a analyzujeme si, jaká je pravděpodobnost toho, že se může stát. K tomu si analyzujeme toho, jaké můžou z ní být následky, a to nám dá vlastně dohromady to riziko. Pak se to riziko takzvaně ocení, to se znamená, že se porovná, co je ještě přípustné pro společnost, jestli třeba sesuv někde v lese,
který ohrožuje nějakou lesní cestu, ten v podstatě se asi u nás nebude třeba řešit. Oproti tomu padání skal někde nad hlavním železničním koridorem je nutné řešit, protože tam je ohrožený vlastně třeba doprava. A potom dochází k takzvanému úpravě toho rizika. To znamená, že to buď přijmu, nevšímám si toho, jdu dál, a pak nebo třeba se mu nějak vyhnu, postavím silnici jinudy, než přes nějakou oblast, která je nebezpečná, nebo to snížím nějakým způsobem. A nebo to riziko přesunu. A to znají pojišťovny, to je přesun rizika, je vlastně, že se pojistím. Já tu odpovědnost za nějaké ty škody předám na někoho jiného. Když se tady ty procesy analyzují, tak v zásadě se musí dodržet nějaké rozdělení podle toho, v jakém měřítku pracuji. Buď při nějakém celostátním, celokontinentálním analýze, tam provádím nějakou empirickou analýzu, sbírám nějaké obecné informace. Potom čím jdu vlastně do menšího území, většího měřítka, tak tím víc potřebuji nějaká tvrdá data, která jsou velice podrobná. Tak, a teď už se konečně dostávám k té zajímavější části. Kdybyste měli ještě něco k té teorii, tak rád odpovím nějakou otázku. Tak já se napiju aspoň. A začnu tedy tím možná nejznámějším geodynamickým procesem, to je zemětřesení. Tady máme vlastně oblasti, ty malé tečky, kde dochází na světě k zemětřesením. Nejvíce je to tady v takzvané ohňovém prstenci. To je ten pás vlastně těch rozhraní, těch desek okolo Tichého oceánu. Ale pak je to samozřejmě ještě v oblastech, které jsou nějak tektonicky aktivní. Buď je to tady v Indonésii, nebo na rozhraní tady v karibské oblasti, na rozhraní eurazijské africké desky v Řecku, v Itálii, v Turecku a pak v oblastech, kde je aktivní orogeneze, tedy kde vznikají hory. Když se kouknete na ty neštěstí z těch zemětřesení, dobře to sleduje to, co jsem říkal, to znamená tento okolí toho Tichého oceánu a plus ten pás vlastně rozhraní té euroazijské a africké desky. A jenom nevím, jak hluboko se nyní učí třeba na středních školách o zemětřesení, protože ta přednáška by měla být na nějaké úrovni středoškolské, tak jenom jsem si tady dovolil nějaké základní termíny, tak možná většina z nás zná, z vás zná název epicentrum, to je vlastně místo na zemském povrchu, které je průmětem takzvaného ohniska toho zemětřesení. To zemětřesení k němu dochází právě na rozhraní nějakých těch tektonických desek, kdy vlivem jejich pohybu dochází k nějakému rostoucímu napětí a to napětí se pak uvolňuje buď pomalu nějakým takzvaným tektonickým creepem, že ty desky třeba jedou vedle sebe nějakou rychlostí třeba několik milimetrů za rok nebo desetin milimetrů za rok, anebo se ty desky jakoby zaseknou a to napětí se uvolňuje náhle právě tím zemětřesením. Mezi největší zemětřesení nebo nejsilnější zdokumentovaná zemětřesení patří tady těch 7 asi. Nejsilnější zemětřesení, co kdyby bylo v 60. letech v Chile, tady je to obrázek, a mělo magnitudu 9,5. Pro příklad to loňské zemětřesení v Japonsku mělo magnitudu 9,0. Když jdu dál, tak tady je vlastně něco o frekvenci zemětřesení. To zemětřesení loňské v tom Japonsku se tady uvádělo, že to je prostě něco velice neobvyklého, velmi silné. Samozřejmě bylo velmi silné, to ano, ale tady vidíte ze statistik dlouhodobých, že zemětřesení, které má magnitudu více než 8, tak je průměrně jedno za rok. Což byste možná nečekali.
Proti tomu zemětřesení, které je menší než 3, to v podstatě my nejsme schopni nějakým způsobem jako lidé registrovat, jsou to schopné samozřejmě registrovat přístroje, ale ne lidé, tak těch je asi 9 000 za den. A tady opravdu vlastně pojem magnitudo, to je vlastně, tím se měří ta velikost toho zemětřesení. A asi jste slyšeli Richterovu stupnici pojem, tím se měří ta velikost toho zemětřesení. Původně to vzniklo tedy v Kalifornii, kde seismolog Richter vlastně z logaritmu amplitudy těch vln, které se šíří, při tom zemětřesení vlastně začal měřit jeho sílu. Také se ale můžete setkat s takzvanou Mercalliho stupnicí a tím se měří intenzita zemětřesení. To se nedá vlastně nějakým způsobem přesně vypočíst, se to tam se dá tedy stupně, ale jsou římské. A jsou to, ty vyjadřují vlastně následky toho zemětřesení na povrchu. Jsou od jedničky do osmičky, nebo vyšší asi do dvanáctky. A ty mikronásledky, to je, že vlastně to není, až na pár lidí to nikdo nepocítí, až po tu dvanáctku, kde je naprosto totální změna terénu, většina domů je zbořená, dokonce samozřejmě dochází. To je vlastně ta nejhorší situace, která může nastat. Tady vidíte mapu intenzity toho zemětřesení. To je ta Mercalliho stupnice. A jsou to vlastně, je to nějaká událost, která se stala v jižní Kalifornii. A vidíte, že měla nějaké... Ty intenzity se snižují samozřejmě od toho epicentra. To zemětřesení mělo jedno určitou velikost, magnitudo, ale mělo různé ty intenzity v závislosti na tom, jak daleko vlastně leží ta oblast od toho epicentra. Proč vlastně dochází k těm následkům toho zemětřesení? Je to tím, že při tom zemětřesení dochází ke vzniku vln, vznikají takzvané primární a sekundární vlny, to jsou tady ty dva typy. Ty se vlastně šíří skrz zemi a umožňují nám měřit vlastně, lokalizovat to zemětřesení a měřit jeho velikost. A pak jsou tady ty dva typy vln, ty Laovy a Rayleovy, to jsou takzvané povrchové vlny, kdy dochází na povrchu země vlastně k rozkmitu toho povrchu. A ty právě zapříčinují ty následky, ty škody na Zemi. Tady vidíte záznam ze seismografu, kdy tady je nějaké pozadí takzvané seismické, tam prostě dochází stále k nějakému registrování nějakých otřesů, dalo by se říct, ale pak se chytí nějaké primární vlny, skoro po minutě se chytí sekundární vlny a ty povrchové vlny, které vlastně, když si představíte Zemi jako kouly, tak ty primární a sekundární vlny jdou vlastně přímo, nebo jdou téměř přímo skrz tu zemi, kdežto ty povrchové vlastně to musí obět, takže ty dorazí později, jsou i pomalejší. To, jak vlastně ty sekundární vlny, nebo ty povrchové vlny působí na nějaké stavby, nebo vzniká z nich to ohrožení, tak to záleží na vlastně geologii. Obecně se dá říct, že pevné, zpevněné horniny, zejména tedy nějaké výlevné nebo vyvřelé, tak ty, u nich je většinou malá amplituda, ty vlny tím rychle projedou a ty povrchové vlny nejsou schopny tak rozkmitat ten povrch. Oproti tomu nějakých nespevněných horninách, jako jsou nějaké písky, bahno, tak tam dochází vlastně k tomu, že ta země reaguje, takže se ta energie přenese do toho povrchu a dochází k většímu rozkmitu toho povrchu. Může docházet k tomuhle. To je obrázek někde z Japonska, kdy vidíte, že ty budovy nejsou nějak zvlášť porušené, ale díky tomu, že tam je nějaké písčité podloží, tak došlo k takzvanému ztekucení půd a ty otřesy, ty vlny způsobily to, že ty písky, pravděpodobně tedy písky v tomhle případě, ve kterých byl nějaký obsah vody, ztratily vlastně soudržnost
roztekly se a došlo k tomu, že tam takhle ty některé budovy popadaly jako domino. To je vlastně jeden z projevů toho zemětřesení, že vlastně dochází k nějakému těm přímo nějakému poškození těch budov na povrchu. A pak jsou taková sekundární projevy toho zemětřesení, tam patří sesuvy, skalní řícení, nějaké laviny nebo tsunami. Když se analyzuje to ohrožení, tedy vlastně ta pravděpodobnost toho, že vznikne nějaké zemětřesení, tak se používají buď takzvané pravděpodobnostní metody. Tady máme příklad z Nového Zélandu, kdy tady máme takové izolinie, což znamená čáry, které spojují vlastně místa se stejnou nějakou hodnotou toho analyzovaného jevu. Tohle to jsou vlastně doby opakování v letech, které zemětřesení, které má intenzitu 6 nebo větší. Abych to nějak převedl do nějaké srozumitelné řeči, tak tady v té oblasti Nového Zélandu je pravděpodobnost, že vevnitř v tom, že jednou za 5 let prostě dojde k zemětřesení, které bude mít takové následky, které jsou tou Merkelovou stupnicí té intenzity zemětřesení označeny jako 6 nebo vyšší. Jak se tady k tomuhle, vlastně, jak se takovéhle věci počítají, dělá se to tak, že se vezmou, existují takzvané katalogy zemětřesení, americká geologická služba má k dispozici vlastně online katalog všech zemětřesení na světě, co má, a tak tam se na to můžete klidně podívat. A podle vlastně rozmístění těch zemětřesení a jejich četnosti, jejich velikosti se počítá takováhle pravděpodobnost toho výskytu. Tady vpravo je vlastně obdobná mapa, ale tady zase ukazuje vlastně pravděpodobnost výskytu, pravděpodobnost intenzity těch projevů na povrchu zemětřesení, ke kterému by došlo jednou za 50 let. To zemětřesné ohrožení nebo to nebezpečí se dá vyjádřit takzvanou peak ground acceleration. Je to maximální povrchové zrychlení, ke kterému může dojít při tom povrchu. A tady máte mapu vlastně toho zemětřesného ohrožení pro celý svět. Vidíte, že my jsme zelení, u nás je to celkem v pohodě. U nás ty zemětřesení dosahují poměrně velmi slabé velikosti, jsou akorát vlastně ve dvou místech Česka hrozí nějaké zemětřesení, jinak je to celkem jsme bezproblémová oblast. A zase nejsilnější hrozí podél toho pacifického pobřeží a potom v místě, která je tektonicky velmi aktivní, z toho rozhraní eurazijské africké desky. Pak jsou také takzvané deterministické metody analýzy ohrožení. Tam se analyzuje seismicita předtím, než to zemětřesení k němu dojde, nebo se měří například variace elektromagnetického pole, nebo třeba to, co vypadá, že by mohlo být i docela užitečné, je ten únik toho radonu z podloží. To se měří i u nás třeba před zemětřesením. A tady, jak je ten titulek, tohle bylo v roce 2009, před zemětřesením v Lákile italský vědec objížděl, myslím, že to byl nějaký geochemik, a měřil právě hodnoty toho radonu a začal jako varovat to obyvatelstvo, ale oni ho nějak zavřeli nebo ho nějak odklidili do nějakého blázince, že vlastně tvoří paniku. Jo. No ale nakonec se to potvrdilo. A otázka je, že vlastně tady se to sice potvrdilo, ale jsou samozřejmě mnohé případy, kdy dochází třeba k úniku nebo a zemětřesení se nekoná, nebo naopak žádný radon neuniká a zemětřesení se může stát. Co se stalo, co se také říká, že se dá použít, je pozorování změny chování zvířat. To se tedy potvrdilo, myslím, jenom jednou v Číně, kdy vlastně došlo třeba tady k tomu, že se najednou vyrojilo hrozně žab a vylezli hadi a koně se začaly plašit a pak došlo k zemětřesení. Tak říká se to, že se to údajně může použít, samozřejmě nedá se to nějak změřit, takže v podstatě pro vědce je to nepoužitelné.
Co je ale možné, je vlastně se před tím zemětřesením chránit nějakou prevencí, protože my samozřejmě zemětřesení se nedá nějak zastavit, takže se proti zemětřesení staví takzvané antiseismické stavby, protože většina obětí zemětřesení je způsobena tím, že lidé vlastně jsou v nějakých domech, které spadnou a pak samozřejmě jsou, umírají pod těmi sutinami. Tady vidíte nějaké, v zásadě se upřednostňují nějaké jednoduché stavby. Takovéto složité většinou způsobují to, že dochází k prasknutí těch konstrukcí a ty domy spadnou. Důležité je taky vlastně umístění ta geologie přímo bezprostřední blízkosti té stavby, aby nedošlo třeba k tomu ztekucení těch půd, který jsme viděli na té fotce. V Japonsku experimentují teďka takzvanými, oni tomu říkají quake proof, nebo teda oni asi ne, ale anglicky se tomu říká quake proof, to znamená, že ty zemětřesnoodolné nebo třesoodolné domy, které se dokonce staví na jakýchsi pružinách. A je to samozřejmě velice drahé a můžou si to dovolit jen bohaté státy a jenom v těch oblastech, které jsou opravdu nejvíce ohrožené. Tady mám ukázku, jak to vlastně vypadá. Přitom, když nějaké zemětřesení probíhá, jak to vypadá, když jste doma a jak lidi reagují. Tohle je někde z Kalifornie, kde ty lidi jsou zvyklí na ta zemětřesení, takže oni okamžitě vyhledávají nějaká místa, buď tady přímo ven z budov, anebo ve školách se schovávají pod lavice, anebo místa mezi vlastně nosnými zdmi, takže mezi dveřmi, tam je to poměrně bezpečné. Tak. Pak samozřejmě ty následky i v oblastech, které tohle na Tajvanu, kde to zemětřesení se dá očekávat, tak zvlášť u těch starých domů prostě jsou většinou tragické. Po roce 2000 došlo k známému zemětřesení v Bamu, v Iránu, kde tam byla taková historická pevnost, historické město, bylo asi na seznamu UNESCO a bylo celé postavené z nepálených cihel. A kdybyste tam jeli teď, po tom, co tam to zemětřesení proběhlo, tak tam je jenom hromada hlíny, tam vlastně nic nezůstalo potom. Krátce se zastavím u tsunami, to často zmiňované, i když u nás to samozřejmě nějak nehrozí a my se tím nějak jako hluboce nezabýváme. Možná se vidíte, že to je napsáno C, tak je totiž správně česky to psané. Pokud se to píše TS, tak je to vlastně převzatý transkripce japonštiny z angličtiny. Tady na tom obrázku od malíře Hokusa je ze středověkého Japonska je vlastně vidět ta vlna, která vzniká většinou tedy zemětřesení, kdy máme pod mořskou hladinou. Máme nějaký zlom, dojde na něm k zemětřesení, dochází k tomu, že se ty tektonické desky nějak pohnou a dojde k tomu, že se šíří ta energie ve formě vln. Na povrchu toho oceánu ve velké hloubce ty vlny jsou velice nízké. Oni mají třeba jenom jeden metr na výšku a jsou velice dlouhé, jsou dlouhé až stovky kilometrů. Ale jsou velice rychlé. Tady vidíte vlastně rychlost šíření vln někde od Japonska, takže oni jsou vlastně za 21 hodin jsou na pobřeží Jižní Ameriky. No a u toho pobřeží vlastně dochází k tomu, že ten vodní sloupec se hýbe v celé té své výšce a tady vlastně už nemá takové množství, takovou výšku, takže ta energie se přetváří v to, že se zdvihá vlastně to moře, dochází k té vlně. Já vám nejdřív pustím ukázku teďka z toho Japonska, jak to vlastně vypadá, když ta tsunami přímo probíhá. To možná se bude načítat chvíli. Tak, předtím, než ta vlna vlastně přijde, tak to moře trošku ustoupí a tady už vlastně se zdvihá na pobřeží v nějaké mělčí oblasti a dosáhne výše prostě až několik desítek metrů, třeba v úzkých zálivech, kdy ta voda vlastně nemá šanci se vejít
tam, takže jde nahoru samozřejmě do jediného prostoru, který je možný. V tom Japonsku vlastně v tom loňském roce zahynulo asi 28 tisíc lidí a přestože to bylo velice silné zemětřesení, jak většina zahynula právě díky té vlně tsunami, která byla neočekávaně vysoká, respektive oni neměli takový čas vlastně před ní uniknout, protože oni mají velice kvalitní výstražní systém před těmi tsunami, ale to zemětřesení bylo tak blízko pobřeží, že došlo k tomu, že ta vlna dojela velice brzy a ty lidi se nestihli evakuovat. Tak já to ještě posunu trošku. Tady vidíte, jak to vlastně nějakém zálivu mořském, jak postupuje ta vlna, a protože nemá kam vlastně se rozlít ta voda takhle nahoru a bere vlastně všechno, co jí stojí v cestě. Pak samozřejmě jednak první problém je to, že můžete být chyceni tou vlnou někam odneseni do vnitrozemí, ale pak ta voda vlastně ustupuje a může vás spláchnout ještě jednou zpátky do moře. No. Tady vidíte vlastně největší nebo přehled těch obětí z tsunami od roku 1995 do roku 2007. Nejsou tam ty poslední z toho Japonska. Nejvíce obětí se vyžádala ta tsunami, která vznikla po tom zemětřesení v prosinci 2004 v Indonésii, kdy po celém pobřeží Indického oceánu zemřelo až 250 000 lidí podle odhadů. Ta velikost toho zemětřesení byla 9, to je to zhruba takovému dochází méně než jednou za rok průměrně. Proti tomu tsunami existuje systém varování, mají ho tedy zatím jenom vyspělé státy jako Japonsko, pořizují se vlastně takové přístroje, v podstatě nějaké, které dokážou registrovat nějaké i malé centimetrové změny tlaku vody, které potom vysílají informace nějakým bojím a ty posílají přes satelit data vlastně do nějakého řídícího centra, které pak vyhlašuje nějaké varování. Toto se zkoušeli v tom Indickém oceáně, ale narazilo to na takovou poměrně asi neočekávanou věc. Ty boje totiž byly napájeny solárními panely v ceně několika set korun třeba. Ale bohužel ty lidi v té Indonésii jsou tak chudí, že oni ty panely z toho odmontovali, aby mohli prodat a mohli za to mít nějaké jídlo. Jo? Takže tím pádem vlastně ten systém nefungoval v některých místech vůbec. Přestože tam byl vlastně zadotován nějakých asi mezinárodních peněz. No a když budete třeba na Novém Zélandu, tak můžete uvidět takovouhle ceduli na pobřeží. Oni takhle vlastně vymezují nějaká místa, kam až může ta vlna dosáhnout a jak vysoko může dosáhnout a kudy se má člověk jako vlastně ubírat, když je vyřčeno nějaké varování. Většinou, nebo dost často třeba v Chile, se kreslí i na zem pruhy, kam vlastně může dosáhnout až nějaká vlna o určité výšce. Tohle chtěli udělat třeba i v Kalifornii a tam to narazilo na problém, že lidi nechtěli z toho důvodu, nechtěli tam nakreslit tady vlastně ty čáry na zem z toho důvodu, že by se jim snížily ceny pozemků a nemohli by je prodat. Takže z tohohle důvodu to tam třeba, oni to ani neví, že jsou v oblasti, kde může být zasažena tou vlnou. Nejvyšší tsunami nevznikla ze zemětřesení, vznikla v roce 9. července 58 na Aljašce v zálivu Lituja, kde tady z toho kopce došlo k takovému skalnímu sesuvu a protože to bylo ve velice úzkém zálivu, tak ten sesuv vlastně vyvolal vlnu, která zaplavila tady to pobřeží. Ta vlna byla až 525 metrů vysoká a úplně spláchla ten les, který tady vidíte
dobře je to ohraničené. A i v současné době vlastně došlo k tomu, že v té oblasti, která nebyla zasažena tou vlnou, tak rostou nějaké smrky a v té spodní oblasti tam rostou nějaké, tam usídlili nějaké snad asi modříny nebo možná nějaké opadavé stromy a každý rok na podzim je tam vlastně vidět, kam až ta vlna zasáhla takhle pěkně barevně. No, krátce se zastavím u vulkanismu, to je další z geodynamických projevů. Sopečná činnost, ta je daleko méně rozprostřená po zemi, soustřeďuje se jenom do určitých oblastí, hlavně v jihovýchodní Asii, podél pobřeží Ameriky, tady částečně v Africe a potom v Evropě je to Itálie a Island, jediné dvě vulkanicky aktivní oblasti v Evropě. Existuje mnoho typů sopek a vlastně podle chemismu, podle viskozity té lávy se dají odlišit různé typy pak jednak těch sopek, ale jednak i těch projevů na povrchu těch výbuchů. Čím je větší obsah oxidu křemičitého, tím je viskoznější ta láva a dochází k většímu výbuchu. Největší jsou ty výbuchy typu plínejské a pelejské erupce, kdy dokází k obrovskému vyvrhování neskutečného množství materiálu do povrchu, na povrch. Oproti tomu naproti stojí ty islandské typy erupcí a havajské, kdy ta láva je málo viskózní a vlastně jenom si tak vytéká prostě v místech toho porušení té zemské kůry na povrch. Co se týče vlastně četnosti takovýchto výbuchů, tak a jejich intenzity, tak to udává, nebo velikosti, to udává tady ten Volcanic Explosivity Index. Těch havajských a vůbec i těch islandských typů erupcí je prostě to je naprosto běžné denně, stále teče láva, podobně tak třeba erupce, které jsou na Stromboli, na Liparských ostrovech po pobřeží Itálie, mezi Sicílií a Itálií, tam dochází k denně k sopečné činnosti. Množství té lávy nebo množství toho materiálu vyvrhovaného je maximálně v několika desítkách tisíc kubických metrů. A velikost toho kouře vlastně, nebo výška toho kouře je do nějakého kilometru. Oproti tomu stojí ty gigantické vulkanické erupce jako před 71 tisíce lety v Indonésii, kde vlastně bylo vyvrženo do vzduchu více než 1000 kilometrů kubických materiálů. Pro představu, jaký to asi může být objem, Orlická přehrada má asi 3/4 kubického kilometru, ten její objem je. Takže je to v podstatě nějakých 12 až 13 orlíků, tak takový množství materiálu vlastně bylo vyvrženo do vzduchu. No a třeba připomíná se ta výbuch té sopky Tambora, také v Indonésii, v roce 1815, která byla výrazně řádově slabší, ale způsobila to, že v Evropě vlastně došlo k tomu, že bylo takzvané léto bez slunce, kdy to množství toho popela v atmosféře zapříčinilo to, že sluneční paprsky nemohly vlastně tak prohřát zemi a na spoustě míst se neurodilo. Říká se, že to i možná pomohlo porážce Napoleona, protože on nenakrmil, neurodili se brambory ve Francii, on nenakrmil ty svoje vojáky, takže neměl dost i peněz na to vlastně se pak vypořádat s Angličany a Rakušany. Mezi ty hlavní typy těch nebezpečí, těch ohrožení, které mohou být z těch sopek, patří zejména proudy pyroklastik. Ty pyroklastika to je taková směs žhavého popela, žhavého materiálu, může mít až 1000 stupňů i víc. Je to směs prachu, plynů a je velice rychlá. Dost často, nejenže je vyvrhovaná tady vertikálně, ale dost často stéká po úbočích těch sopek a vlastně spálí naprosto všechno, co jí stojí v cestě. Další potom je takzvaná tefra, to jsou ten pevný vulkanický materiál, který má od nějakého jemného popela až po nějaké velké balvany, který může takhle vlastně pokrýt krajinu a
způsobí to, že to třeba dojde potom k neúrodě nebo ke zničení půd. Na druhou stranu někde to může mít i výhodu, když nesoptí ta sopka moc, tak třeba v oblastech Jižní Ameriky, v Ekvádoru, mají díky kombinaci toho, že tam, že jsou vlastně na rovníku a toho, že tam čas od času vlastně sopí nějaká sopka, tak tam mají velice úrodné půdy a mají až třeba 3 sklizně za rok, takže to jim zase umožňuje, oni zase to působí jako hnojení, jo. Ale všeho s mírou samozřejmě. Tohle už je třeba moc. No a asi nejznámější samozřejmě jsou ty lávové proudy. Ty, pokud byste se nějaké chtěli podívat, tak asi nejlepší jet na Island nebo do Itálie, to je nejblíž. A jsou tam asi cíly. Pak další ještě problém jsou plyny, které unikají. Jsou to oxidy síry, uhlíku, chlorovodík. Jsou to plyny, které unikají z těch sopek. Časté jsou i na neaktivních sopkách. A může tam dojít i třeba k udušení. Pak jsou takzvané sekundární ohrožení z té nějaké té vulkanické činnosti. A to jsou zejména tady ty lahary. To jsou takové bahnotoky, kdy vlastně dojde k tomu, že zejména tady na těchto těch vysokých stratovulkánech, na těch vysokých sopkách, dojde k tomu, že tam roztaje nějaký led, smísí se s tím bahnem, jako takový bahnotok vlastně stéká dolů do údolí. Jsou primární a sekundární, k těm primárním dochází vlastně během té erupce, ty sekundární, to je, když tam vlastně třeba hodně prší na ten popel, který tam je někde uložený a pak dojde k tomu uvolnění. A to už je ale vlastně více spadá do takové formy těch svahových pohybů a už nemá přímo s tou vulkanickou činností tolik společného. Já vám ukážu video takového laharu, kterému došlo někde na Jávě v Indonésii, v oblasti, která byla poměrně už docela daleko od nějaké sopky. Ty lahary jsou vlastně schopny překonat vzdálenost desítek kilometrů a takovouhle rychlostí se přiřítit do nějakých obydlených oblastí. Takovému velkému neštěstí došlo v roce 86 v Kolumbii, kdy z hory Nevado del Ruiz po sopečné aktivitě se uvolnily takovéto lahary a vlastně překryly celá města. Celé jedno město bylo překryto takovýmhle materiálem. Zahynuli přitom desítky tisíc lidí teda. Protože vlastně v té době ještě jednak to bylo asi podceněné, jednak ten varovný systém nefungoval nějak asi moc dobře. A samozřejmě nejlepší je prevence, ale ta se asi nekonala. Tak. Tady ještě, jak může vypadat taková vlna toho laharu. No a ještě k dalším sekundárním ohrožením v důsledku vulkanické činnosti. Tam může vyvolat jednak nějaké deformace půdy, poklesy, propady, nebo naopak vyklenutí povrchu, nebo nějaké svahové pohyby, nebo už ty zmiňované tsunami. Když se analyzuje nějaké to ohrožení tady z těch vulkánů, tak se použijí většinou nějaké matematické modely v prostředí geografických informačních systémů, kde my máme nějaký model terénu, model reliéfu a vlastně moduluje se nějaká propagace, tečení buď těch pyroklastik, nebo i těch laharů po povrchu vlastně toho reliéfu zpravidla. A nebo se dělají podle třeba převládajících směrů větrů, se dělají modely šíření těch horkých oblaků. No, teď už se dostáváme z mého pohledu k té nejzajímavější části přednášky. To jsou svahové pohyby a deformace. Tím se u nás nejvíc věnujeme, protože v České republice je to geodynamický jev, který je vlastně nejčastější tady z těch zmiňovaných. Vidíte jejich rozšíření po světě. V podstatě kopírují, nejčastěji k ním dochází v místech, kde
je nejfrekventovanější takový jejich spoušťový faktor. Oni nevznikají zpravidla většinou sami od sebe, ty rychle, ale vznikají buď při nějakém zemětřesení, nebo při nějakých třeba tropických liácích. Proto vidíte, že vlastně nejčastější jsou opět v oblasti toho Pacifiku a pak prostě v místech, kde jsou nějaká pohoří a kde dochází třeba pravidelně tady v Indii konkrétně nějakým třeba monzunovým srážkám intenzivním. Tady jenom zase ty katastrofy, ty se soustředí zejména teda do východní Asie a do střední a jižní Ameriky. Příčiny těch svahových pohybů nejsou tady jenom čistě v té geologii, když je to vlastně ta hlavní faktor jejich vzniku, je to podmíněné vlastnostní hornin, přítomnosti puklin, navětrání toho materiálu. Potom samozřejmě další faktorem jsou morfologické příčiny, to znamená, že musíme mít nějaký dostatečně strmý svah, po kterém by mohlo k nějakým takovýmto svahovým pohybům docházet. Potom jsou fyzikální příčiny, to jsou takzvané ty spoušťové faktory, které spustí ten vlastní pohyb toho materiálu po svahu. Tam patří zejména ve střední Evropě tedy srážky nebo tání sněhu, změna hladiny podzemní vody a potom ve zbytku světa je hodně zemětřesení. No a co může zapříčinit vznik těch svahových deformací, jsou i lidmi vlastně vytvořené podmínky. Když pojedete dálnicí na Hradec Králové, tak uvidíte v těch vlastně výkopech, tam jsou vlastně nedodrženy nějaké podmínky maximálního sklonu těch svahů a dost často tam prostě je ujetá ta půda, která způsobí to, že se to musí odhrabat, zasypat nějakým štěrkem a ta dálnice třeba zavřená, tak to je jako takový příklad toho antropogenního vlivu člověka. U nás není to moc zase známé, ale jejich výskyt je poměrně častý, těch sesuvů a těch jiných svahových deformací. Soustředuje se do takových třech oblastí, je to České středohoří, Český ráj a ty pískovcová skalní města ve východních Čechách a potom vnější západní Karpaty na východě Česka. Proč tady k těm sesům nejvíce dochází? Je to z toho důvodu, že ty geologické podmínky tam jsou velice vhodné pro ten vznik těch svahových pohybů. Ty vnější západní Karpaty, ty jsou tvořeny zejména takzvaným flišovým pásmem, kdy se střídají pískovce s jílovci a to jsou vlastně horniny, které mají velice rozdílné vlastnosti. Ty pískovce jsou velmi propustné pro vodu, jílovce naopak vlastně tu vodu propouští velice málo a dochází k tomu, že vlastně tady ty velice rozdílné na rozhraní tady těch vrstev velice rozdílných dochází k tomu často k tomu právě, že se spustí nějaký ten pohyb po svahu. To samé je vlastně v těch pískovcových skalních městech, kdy pod Českým rájem vlastně jsou také jílovce a tady v Českém středohoří tam se zase střídají ty vulkanické horniny taky s nějakými jílovci, jíly. Těch typů svahových pohybů nebo my říkáme správně svahový deformací, může se použít oboje, svahový pohyb je ten proces, svahová deformace je ten výsledek, vlastně ten výsledný tvar toho. Tak těch je hodně typů, i pro ukázku je mezinárodní klasifikace, která se skládá ze dvou takových částí, z formy pohybu, rozlišuje řícení, opadávání, sesouvání, tečení, a z materiálu pohybu, jestli ty horniny jsou skalní, jsou to nějaké balvany, sutě nebo zeminy. My v Česku máme dlouhou tradici výzkumu svahových deformací, zřejmě nejvíce tyto tři pánové po profesoru Zárubovi vlastně vytvořili klasifikaci z těch svahových deformací, jednu z prvních na světě, je dost podobná té, co jsem ukazoval na tom předchozím slajdu, ale je upravená pro ty naše podmínky. A jedním z těch typů jsou čtyři hlavní typy těch svahových deformací nebo svahových pohybů. Je to ploužení, to jsou velmi pomalé pohyby v řádech několika milimetrů za rok, které ale za určitých podmínek může dojít k jejich reaktivaci a ke zrychlení a to pak dopadá třeba takhle. Ty jsou vlastně v našich podmínkách Česka nejčastější.
Potom je to to vlastní sesouvání, ke kterému dochází buď nějaké rovné ploše nebo nějaké rotační smykové ploše. Tady vidíte obrázek někde z Kalifornie, tohle je z ostrova White z Anglie a tady ze Střední Ameriky. Tady u toho bych jenom třeba zmínil to, že přestože to vypadá, že to jakoby teče, tak ten materiál byl úplně suchý, došlo k tomu pozemětřesení vlastně. No, další forma je stékání. To jsou takové pohyby, kde vlastně skoro třeba 50% toho materiálu tvoří voda. Tady máme příklady z Itálie, z Alp, z Venezuely, nebo z Norska. Ten materiál může být velice jemný, bahínko takové, až po velké bloky. No a poslední velká skupina je to řícení. Každý z nás určitě slyšel, tady máme obrázek ze Spojených států, z nějaké střední Asie, tohle ze švýcarské dálnice. K největším, já jsem vám chtěl připravit takový nějaký přehled největších těch svahových pohybů nebo svahových deformací, ale je to velice obtížné, jak to měřit, co je to největší, jestli to počtem obětí nebo nějakou velikostí absolutní, tak jsem vybral dva takové příklady. Nejvíce obětí z poslední doby, tedy přímo obětí, měla událost, která vznikla v roce 1999 ve Venezuele na pobřeží Karibského moře. Došlo k intenzivním srážkám a jak už byl ten obrázek minule, jak bylo vidět, tak ty bahnotoky, ty přívalové proudy takzvané, zaplavily celé to pobřeží, včetně třeba mezinárodního letiště a zapříčinily asi 30 tisíc obětí. Vidíte, že vlastně ty bloky byly od nějakého jemného materiálu až po takové to prostě, řekl bych možná, stovky kubíků velké kusy skály. Jak už to tak bývá, tak i tomuhle tomu se dalo předejít, protože to varování ale nebylo vydáno, protože tam probíhaly nějaké místní volby a politici to nějak zastavili, aby lidi šli radši volit a neevakuovali se. No a co se týče největšího sesuvu u nás, nebo na Zemi, tak tam se uvádí sesuv Agulhas na pobřeží Jižní Afriky, který měl objem až 20 000 kubických kilometrů. Byl až 140 kilometrů dlouhý, ale není v podstatě nějak moc vidět, jsou z toho nějaké geologické doklady, ale mně se nepodařilo tam najít vlastně skoro nic. Ale co je známý, je ten sesuv Storega, kdy před 6 000 lety došlo ke kolapsu pevninského svahu a došlo k sesuvu, který vlastně pod podmorskou hladinou byl asi 300 km dlouhý a do pohybu se dalo asi 3,5 tisíce kubických kilometrů hornin. Tady je nějaký model povrchu toho terénu v tom Severním moři vlastně, který by to měl nějak vymezit, ten sesuv. No a ještě jsem vybral dva příklady. Jedno je z Tadžikistánu z roku 1911. Tady došlo při takzvaném Sarajském zemětřesení ke vzniku vlastně nejvyšší hráze na světě, 560 metrů vysoká. Ten sesuv zapříčinil to, že spadl tady z té strany, z toho kopce zablokoval údolí a vzniklo vlastně velké jezero. No a příklad poměrně nedávný, z roku 87 v údolí Valtelína došlo k sesuvu, který je i nyní dobře viditelný, tohle je obrázek z Google Earth, blízko lyžařského střediska Bormio, vlastně došlo taky po dešti na nějakém svahu, který už byl k tomu predisponován nějak k uvolnění velkému množství materiálu. A bylo tam, přestože to bylo teda očekávané, tak stejně došlo k 27 ztrátám na životech. Já teda vyberu, protože už čas asi nás tlačí trošku, vyberu jenom dva příklady, jak vypadají takovéto ty přívalové proudy přímo v reálu. Tohle je ze Švýcarska, kde došlo k nějakému odtrhu hornin
na nějakém svahu, dochází tam teda k nějakému tečení a vlastně dole v údolí se to projevuje tak jako takovéhle to bahno z kameny, které vlastně teče a stéká po povrchu. Samozřejmě to má velmi, je to velmi silné, dokáže to pobořit domy velice jednoduše a ty procesy jsou velice rychlé, jde to až několik desítek kilometrů za hodinu. Ještě jeden příklad mám z Kalábrie, kde došlo tedy k aktivaci nějakého známého sesuvu. Vidíte, že jedou i vlastně celé kusy povrchu půdy. Lidi utíkají se skovat někam pryč. K takovému vlastně podobnému procesu došlo i už to bylo asi předloni, na hranicích mezi Moravou a Slovenskem, kde u vrchu Girová vlastně došlo k jednomu z největších sesuvů u nás v těch moderních dějinách, který byl asi kilometra a půl dlouhý. A pravděpodobně probíhal nějakým takovýmto způsobem. Bylo to v lese, takže se to nějak jako nenatočilo, ale pravděpodobně to mohlo vypadat asi nějak takhle. Tak. Když se analyzují vlastně ty svahové deformace, tak nejdříve se provádí takzvané terénní mapování. Zpravidla je to ten nejjednodušší, ale často nejúčinnější způsob. Normálně se jde do terénu, analyzuje se to, analyzují se letecké snímky, kde by mohlo k něčemu takovému dojít. Analyzují se modely terénu digitální, tady vidíte, tohle je na model terénu velice přesný. Tady máte nějaké říční údolí, svah a tady vidíte, že tady už nějaký sesuv je. To samozřejmě, tady ta analýza se velice rychle rozvíjí s dostupností nových, velice přesných dat, kde my budeme mít vlastně velice podobný výškopisný model terénu pro celé Česko, doufám už v příštím roce, k dispozici. Pak se sestavují takové mapy, kde vlastně se buď typují oblasti, které by mohly být nejnebezpečnější, nebo se používají různé statistické metody, jak vlastně zjistit takzvanou v tom případě náchylnost území k sesouvání, takže zase podle kombinací geologie, morfologie a využití těch, toho území se sestavují různé mapy. Nebo se používají také statické a dynamické modely, které využijí vlastně nějaké přesné geotechnické údaje. Tady máte takovou ukázku, to je švýcarský model, který se používá právě třeba na ty přívalové proudy. Máme nějaký model terénu, tady v tomhle případě překrytý nějakou fotografií leteckou a simuluje se vlastně, kudy ten proud poteče a co všechno on může zasáhnout. Tady ty analýzy jsou ale velice náročné na data. Všechno to stojí na nějakých parametrech získaných pravidla v laboratoři nebo v terénu. Nejlepší jsou v tom v sestavování těch map ohrožení jsou Švýcaři, kde vlastně tam každá obec potřebuje nebo musí mít v rámci svého územního plánu takovouhle nějakou mapu k dispozici. A podle toho se tam i třeba povoluje potom výstavba nebo naopak nepovoluje. Pak se může analyzovat vlastně to riziko, to jsou nějaké ty škody, vytipování oblastí, kde hrozí největší škody z nějakých těch sesuvů. Může se to dělat buď kvantitativně, že se přímo vyčíslují nějaké finanční škody, nebo kvalitativně, že si rozdělím třeba nějaké třídy zranitelnosti, znamená, že třeba tady v té nejzranitelnější třídě budou nějaké lidská obydlí, tady budou třeba nějaké silnice, tady pole, lesy, věci, které mě za stolik ani nevadí, kdyby byly poškozeny a podle toho se sestavují takové mapy rizika, kde tady to háčko, to je to ohrožení a tohle je ta, vlastně ty ohrožené prvky.
čím červenější, tím je tam větší pak riziko. Může se to vyjádřit lokálně takto. Tady to je vlastně to riziko vyjádřené v eurech za rok pro každý jednotlivý dům tady na nějakém svahu. No a na závěr vám ukážu jenom takové příklady vlastně, jak se dá to riziko snižovat. Buď se dá snižovat tak, že se postaví nějaké sítě, tohle je teda jenom riziko ze skalního řícení, nebo se postaví takové ploty, které zachytí ty balvany třeba letící. Za tím účelem se ty sítě i také testují. Tady je příklad ze Švýcarska, kde oni vlastně spouští nějaký 5,5-tunový balvan nějakou rychlostí asi 30 metrů za sekundu po svahu a testují, jestli ty sítě ho chytí. Tyto sítě se pak vlastně umisťují nad silnice, nad železnice. Velice časté jsou v Alpách, ale můžete to vidět třeba i na železničních koridorech do Ústí nad Labem třeba. Tak tam se takovéto sítě umisťovaly. No a nebo, když to jinak nejde, tak ten problém se řeší tak, že se odstraní vlastně ten, ta možná příčina úplně. Tak. Tak já vám děkuju za pozornost. Tady mám ještě poslední věc. Tohle je z Tajvanu obrázek, kdy nějaký velký sesuv zablokoval vlastně nějakou desetiproudou silnici. Doufám, že se nám tady nějak moc nenudil. No. Ještě jednou, prosím. Ne, to se sesunulo s tím. Tam vlastně došlo k tomu, kdybych to nějak ukázal třeba na tomhle, že tam je nějaká, jakoby, tomu se říká smyková plocha, na které leží nějaký ty horniny a oni vlastně takhle ujeli. Jo. Takže, tak jo, děkuji za pozornost. Tak. Jo, tak co se týče nějaké té prevence nebo toho zjišťování, tak to je vlastně, to spadá do kompetence České geologické služby, která tam vykonává jako státní správu tady v tomhletom směru, v té analýze těch sesuvů. A ty vlastně schraňují, protože se spojili s takzvaným geofondem, kde se schraňují všechny geologické informace z Česka, tak ty vlastně mají databázy všech těch svahových deformací, které kdy proběhly. A ta databáze už je teďka částečně volně přístupná na webu. Myslím, že ten server se jmenuje www.svahovenestability.cz. Nebo když si zadáte do Google svahové nestability geologická služba, tak tam bude určitě někde nějaký odkaz na tu jejich mapovou aplikaci. A oni teďka už i dělali, v loňském roce zprovoznili takovou mapu náchylnosti území Česka. Není to teda moc podrobné, ale už tam se dají prostě najít místa, která jsou, je to takovou formou semaforu, že zeleně jsou nějaká bezpečná, žlutě podmíně nebezpečná, červeně nebezpečná místa. A této vlastně organizaci, té České geologické službě, by se měly správně všechny tady ty události reportovat. No, zpravidla asi bych se zeptal normálně na té geologické služby nejdřív a potom se to individuálně řeší s nějakou inženýrskou geologickou službou, která vystaví nějaký posudek a pak to nějak zajišťuje, buď to odstraní tu skálu, to je poměrně časté, třeba u Hřenska se to, v Hřensku se to děje, anebo se to nějak sanuje. Ale potom tam je potřeba zvážit nějaké ty finanční vlastně možnosti, protože to je většinou všechno dost drahý. Jinak náš ústav třeba taky dělá posudky, stability, takovýchhle věcí,
ale všechno je to placený. No. Ale ta geologická služba by k vám měla dojet, poslat někoho a ten by vám měl jako poradit. No, pak záleží, jestli jste pojištěná nebo ne. A co jsem se informoval, oni to pojišťovně neradí říkají, ale v zásadě si člověk musí speciálně pojistit přímo na tohle, jo. Že oni, nebo mají takové ty all-risk pojistky na ty všechny přírodní živly, ale samozřejmě dost často se snaží z toho vykroutit. A snaží se vlastně nějakým způsobem to hodit na někoho jiného, aby nemuseli samozřejmě vyplácet. A ještě jste měli tu druhou otázku, to nevím, co... Jo, no tak já si myslím, že už je to na poměrně slušný úrovni. Co se týče přístrojů, určitě my máme třeba k dispozici nějaké velice přesné extenzometry, dilatometry, které jsou schopné registrovat pohyby v řádu desetin milimetrů. Máme laserové skenery terénu, které vlastně jsou schopny udělat takový ten 3D model toho terénu a při opakovaném nějakém snímání se dá zjistit nějaký pohyb. A to jsou všechno jako dost drahý přístroje. To bych jako řekl, že jsme na dobré úrovni. Problém bude do budoucna to nějak udržet teďka s těmi všemi škrty. No. A pak ještě samozřejmě výpočetní technika, ale to je ta běžně dostupná, na to stačí zatím, na tyhle ty výpočty. No, možná jste zaregistrovali teďka tu událost, co se stala v Itálii, kde vlastně 6 těch seismologů nebo 5 seismologů a jednoho nějakého pracovníka té civilní ochrany odsoudili každého asi na 6 let za to, že tam byly nějaké problémy v tom varování před tím zemětřesením. Nebylo to úplně za to, že by to nepředpověděli, ale problém je v tom, že to se v podstatě nedá předpovědět. Současnými metodami se to nedá předpovědět, mnozí seismologové už došli k tomu, že to asi možná nepůjde nikdy. Jsou takové ty, jak jsem vlastně ukazoval, ty způsoby, jak zjistit, jestli k něčemu může docházet nebo ne, ale je to strašně nespolehlivé všechno. A to je vlastně ještě běh na dost dlouhou tráť. No. No určitě, tak my tady máme vlastně od nějakých těch nejstarších prvohorních hornin, na kterých stojí třeba Praha, nebo starohorních, tak pak tady máme ty žuly, pak tady máme spoustu sedimentů, ať už třetí, čtvrtohorních třeba na Moravě, nebo i ty vulkanické horní, máme tady vlastně směs v podstatě veškerých hornin, skoro bych řekl. No, zas tak asi bych to neřekl úplně. Prosím. Jak jste říkal, že předpovědi byla velice nespolehlivá. Tam to je úplně tím, že tam je nějaký model, který nemohli šanci nějak přesně změřit a zapozorovat. Takže ty simulace, které jste tam předvládli nebo které si dělají, většinou je to spíše taková opravdu simulace. Tak si chci zeptat, jestli takhle, myslíte jenom u těch svahových procesů? Nebo? Jo, jo. Takže nejlepší by bylo zjistit ten model s těma rizikama všema, kudy to poteče a tak, a pak si počkat, až to spadne. Jo? Takže to by bylo nejlepší srovnání toho modelu. Chápu, že takováhle taktika je dost taková ideální, protože to se stává velmi málo času. Chci se zeptat, jestli existuje nějaká služba, co se dělá, která by takhle přesně vyhledávala ty rizikové oblasti. Ne jenom proto, aby se zabránila těch rizikových škodám, ale i proto, aby se nazbíral ten materiál, aby ty odhady nebyly spekulativní a to bylo podporovat těma experimentálníma spadama. Jasně. To je v podstatě... Na to je taková, jakoby bych mohl o tom vyprávět dost dlouho. Když to zjednoduším, problém je v tom, že
žádná takováhle jako zastřešující organizace není. Oni jsou samozřejmě snahy nějak reportovat tady ty události celosvětově, ale v zásadě každá univerzita, každý nějaký vědecký pracoviště má nějakou svoji oblast, kterou si zkoumá. A dost neradi vidí navzájem, když si lezou prostě do toho území. Že jo? A vždycky to nakonec skončí na tom, že prostě ty lidi jsou jenom lidi a nechtějí dávat třeba se vyměňovat ty informace. Já jsem měl štěstí, že jsem prostě studoval doktorát v Itálii a byli tam velice otevření ty lidi a dostal jsem se k datům, kde jsme měli možnost právě nějaké ty staré modely, které byly dělané, srovnat s tím, co se tam třeba stalo potom v budoucnu. Takže takovýhle srovnání jsou, ale není to nějak celosvětový, je to většinou jedno třeba údolíčko, jedna oblast, kde se tady to děje. Není to vlastně, nedá se to nějak jako globálně zatím řešit. No. Je to i z toho důvodu, že ty, na rozdíl od toho zemětřesení nebo třeba i těch výbuchů, sopek, tsunami, tak ty sesuvy jsou hodně lokální, jsou malý relativně. Takže zasáhnou malý procento třeba populace nebo zničí jenom nějakou malou část nějaký vesnice, takže se ani na to nedaří třeba sehnat tolik jako financí, které jsou potřební pro to získat vlastně ta data, protože to je vždycky nejdražší věc. Ty analýzy nebo ty modely, to už je v podstatě jakoby levný, když to tak řeknu, ale získat ty data, dostat je z těch lidí, aby to třeba dobrovolně, že jo, navíc reportovali, tak to je vždycky problém. A jestli jsem vám teda odpověděl dostatečně. Jako matematicky nebo geotechnicky se to samozřejmě modelovat dá, ale tam pak hrozně moc roste, pokud je to třeba větší území, který se analyzuje, tam strašně moc roste to množství těch neznámých, který vstupují do té analýzy. Že když mám nějaký jeden svah, třeba jedno koryto nějakého potoka, kde může dojít třeba k takovému proudu, bahnotoku nějakému řeknu, tak tam můžu si nazbírat prostě, jaký tam jsou parametry těch hornin, můžu si to přesně vymapovat, mám i přesný model toho terénu. Ale když to pak musím dělat na nějakém území, třeba řeknu povodí nebo okres, tak abych získal takhle přesný data, jako mám na to malý území, tak by to stálo strašně moc peněz. Takže se přistupuje k tomu, že se třeba nepoužiju vlastně ty geotechnické parametry, použiju jenom třeba morfologii, to je ten tvar toho povrchu. No a tím, jak snižuju zase ten počet těch vlastně parametrů, tak tím mi zároveň i rostou ty nejistoty samozřejmě. Tak jo, tak já děkuju.